Přátelé, tak my se hlásíme takhle netradičně, máme 1.1.2024. My jsme vám chtěli tady s Honzou strašně poděkovat za to, že si nás přidáváte, že nás sledujete. V podstatě před 3 nebo 4 měsíci jsme začali s nulou. Dneska už je to pár stovek lidí, což máme obrovskou radost. Pokud nás budete sledovat pravidelně i dál, tak nás to bude jenom těšit. Já nám něco na přípitek naliju, když teda se nám to určitě kroutí, viď, v tom břiše po včerejšku. Mě Honza napsal 30. dubna s tímhle nápadem, že bychom si mohli povídat, protože my jsme se vždycky povídali o filmech. Volný čas jsme spolu trávili tím, že jsme vlastně se bavili o filmech, tak jsme to převedli do studia. Tak můžeme říct nějaký předsevzetí, že bychom rádi setrvali. Tak já jedno řeknu. Já si myslím, že bychom mohli ještě zamakat na tom, abychom se tady víc, přece jenom víc smáli a méně rozebírali, že trocha té legrace do toho nového roku patří. To si myslím, že potřebujeme. Co ty? Já si myslím, že taky. Já potřebuji hodně se smát v životě. No, tak to můžeme tady přece. Tak jo, tak... Tak na zdraví. Mějte se krásně, mějte nádherný rok, bavte se, koukejte na filmy, koukejte na nás. No a my se budeme snažit dělat jenom dobrý obsah. Mějte se.